Zdravím vás, milí diváci, jsem právě na cestě do Humpolce na menší testování autokrosu a na trénink na první závod, který je hned za 14 dní. Vidíme se tam. Jsme v Humpolci, jsem oblečený, připravený, bude 9 hodin a jdeme na to. Jsme ujeli asi 25 kol během hodiny a vyrážíme do Prahy na Virtual GP. Vyrážíme zpátky do Prahy na Virtual GP do Fan Areny. Dneska se pojede Macau, městská trať, takže to bude mezi svodidlama, kde se vejdou maximálně 2 auta. Čekejte velkou řežbu, hodně poničený auta, hodně nehod. Bude to drsný. Zatím. Zdravíme se jako tým. Peace, live in peace. Čau. Čau, Beku. Čau. Čau. Petr Doležal je prostě dobrý. Mistr a další mistr. A budoucí mistr. Budoucí mistrka. A vše se schyluje ke startu druhého závodu v Macau. Mercedes-Benz Virtual GP 2018 za malou chvíli odstartuje do druhého podniku. Všech 6 červených světel právě zaslo Michal Šmídl z prvního místa, vedle něj Martin Štefanko. A vypadá to, že Štefanko měl vynikající start a okamžitě bude ohrožovat Michala Šmídla. Perfektní start také Petr Doležal, který se sice nedostal úplně dopředu, ale tlačí na vedoucí dvojici. Martin Štefanko, Michal Šmídl, to je souboj do druhé, respektive třetí zatáčky, došlo ke kontaktu, na který doplatil s největší pravděpodobností Vojta Polesný, ten už se roztáčí a srazil také Honzu Sikoru. Dochází k hromadné kolizi, kde je Vojta Polesný s Honzou Sikorou. Ostatní jezdci ujíždí dál směrem ke třetí zatáčce, tam se bude brzdit poprvé naplno, ale kde je Michal Šmídl a kde jsou ostatní? Šmídl by měl být první, druhý je Petr Doležal, Martin Štefanko se
také propadl. Je třetí a žlutá vlajka, žlutá fáze, takže pro lídra závodu teď platí maximální rychlost 160 km/h, tak aby se ostatní seřadili za něj. Teď se nesmí předjíždět, nesmí se jet ani naplno. Tak, závod byl restartován. Michal Šmídl na prvním místě, Petr Doležal je druhý, ale je v souboji s Martinem Štefankem. Štefanko tedy třetí, Petr Doležal se udrží před ním a ještě se tam tlačí Michal Blažek. Ten tedy postupuje na třetí pozici, zatímco v podání Michala Šmídla to bylo všechno bez problémů na ten pokyn go, go, go od ředitelství závodu. Restartovalo se tedy před třetí zatáčkou. Michal Šmídl, Petr Doležal, Martin Štefanko, Michal Blažek je před Martinem Štefankem. Tam ještě grafika nebyla tak úplně rychlá samozřejmě, protože nedá se měřit z metru na metr. Šmídl, Doležal, Blažek, Štefanko až jako čtvrtý, pátý Tomáš Procházka, to je elitní pětka, ale jezdci jsou teď poskládaní těsně za sebou. Uvidíme, jak to bude v těch dalších zatáčkách. Tady si závodníci musí dávat pozor. A tady je právě to nejpomalejší místo, zatáčka Melko. Viděli jsme, že každý z těch závodníků tam možná volil trošku jinou stopu. Chvíli to vypadalo, že Petr Doležal ze stáje Seko Plus, který je právě před Michalem Blažkem, tak byl trochu mimo stopu, tam je asi hodně na hraně. Jestli dojde k nějakému kontaktu nebo ne, závodníci si tam musí dávat opravdu velký pozor. Topálně známe Martina Štefanka, tady kolize! Martin Štefanko se tam dotkl zdi a už na něj útočí Tomáš Procházka, který okamžitě jde na čtvrtou pozici Martina Štefanka. Tam to byla trošku zbytečnost, naprosto zbytečný manévr, Martin Košťalík také nehoda. Au, a tady kolize Robin Lukáš se tam roztočil a couvá. A myslím si, že do zatáčky Hotel Mandarin Oriental se pokusí předjet Tomáše Procházku. Zvolil si vnější stopu, tady to myslím mi úplně nevyjde. Tak uvidíme, zda se pokusí v zatáčce Hotely Salon. No, Martin Štefanko, kolize. Dotkl se tam zadkem. A je to možná to, o čem jsme mluvili, Karle, že Pavel sice může špuntovat jezdce za sebou, ale jakmile udělá nějakou chybu, tak toho můžou jezdci za ním využít. A Vojta Polesný se dostává před Pavla, který mezi tím chybuje, a toho by mohl využít i Honza Sýkora. No, já si myslím, že to nemusíme asi zmiňovat úplně zatáčku od zatáčky, protože tady prostě kolize, Tomáš Procházka s Andrejem Klepcem. Předjet opět Martina Štefanka, snaží se jít na vnějšek, uvidíme, zdali mu to vyjde. Ale tady ta vnitřní stopa je lepší. No, Andrej pustil plyn a tam byla nehoda. No, Petr Doležal se stále drží. No a Michal Blažek rád by bojoval s Petrem Doležalem, ale teďka se nám trošku ty role prohodily a naopak Petr Doležal si užívá tu pozici být vepředu. Michal Šmídl, jezdec stáje Predator, vyhrává druhý závod letošní sezóny Mercedes-Benz Virtual GP 2018. Na druhé pozici dokončí Petr Doležal, nováček letošní sezóny v barvách Seko Plus. Na třetím místě Michal Blažek ze stáje Lenovo Legion. Druhá pozice Petr Doležal z týmu Seko Plus. A vítězem dnešního závodu se stává Michal Šmídl ze stáje Predator. Michal Blažek, Petr Doležal, Michal Šmídl. To je nejrychlejší trojka dnešního závodu. Tak nakonec druhý místo, což je super. Jsem fakt spokojený, tyjo, dneska skvělý den. Díky za pozornost, teď jedu do Kart Planet se podívat na mistrovství Evropy v půjčovních motokárách a dát si pivo a odpočinek. Čau.